Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Vítejte u dalšího vydání Housebotové talkshow. Pozor, budeme se bavit o tom, jak vydělat víc peněz. Dnešní host dokázal vybudovat miliardovou firmu doslova z ničeho a stává se tvůrcem nových metod, jak spořit i jak udržovat a nebo dokonce množit majetek. Pavel Ryba je na slovo vzatý odborník na otázky hodnot a příjmů. Právě s ním jsme na toto téma natočili celý seminář pro Sokrato.cz, ale také následující rozhovor na vysoce aktuální téma. Chcete zvýšit svůj příjem? Chcete ho snad i znásobit? Pokud vás nežene chamtivost, ale naopak cíle vědomost a vědomí hodnot, pak jste tady správně. Dnešní houseboat právě začíná. A podívejte se i na www.socrato.cz, kde je k dispozici kompletní seminář na dané téma. na webu sokrato.cz je kurz, který jsme natočili společně, nebo ve kterém já jsem se na některých momentech ptal, ale jinak to je převážně jako tvůj prostor a tvoje přednáška. Ten kurz má pořád ještě pracovní název, jak z desetinásobicový svůj přijel, Což je jako slovo do pranice a myslím, že stojí za to tomu vědovat nějakou energii. A Pavel Rybardešní ho stavl. Ahoj. Ahoj Petře. Když se mi poprvé řekl, že spolu natočíme seminář o tom, jak z desetinásobit svůj příjem, tak jsem jako stál trošku na zadní. Říkal jsem si to zavání chamtivostí, nereálnými sliby a, a, jako vůbec jako takovou nepravděpodobností. Tím, že ten kurz celý znám, tak už jsem na tom trošku jinak, ale myslím si, že stojí za to se o tom chvilku pobavit. Tak první, skutečně jde z desetinásobit si příjem? Eh, skutečně to lze. Samozřejmě, jako to, co je potřeba říct, je to projekt zhruba na 10 let. Jo? Že to není, že jako si pustím nějaký seminář, tak a dvakrát, třikrát se nějakou z 30 tisíc mám 300. Jo? Tak, tak zázraky se nedějou a prostě tam možná někdo před a nám slíbí nějakou takovouhle věc, a pak víme, že se nenaplní. Tak je to proces, kdy je to velké množství drobných, někdy i větších změn, většinou ne zásadní, když pár třeba těch momentů můžou být jako větší změny v životě, které kontinuálně dělám vědomě, řízeně, cíleně, se strategií a tak dále, kdy v důsledku toho se to naboluje jako sněhová kůle, to součin mnoha drobných, někdy i větších věcí, Ty v důsledku toho je velmi pravděpodobné, statisticky prokazatelné a zažilo to už jako nemálo lidí v mém okolí, kteří si ten systém prošli, protože já ten systém žiju už možná 15 let a proto ten seminář je Já jsem se snažil to, co jsem si jako zažil, prostě předat ty zkušenosti nou a všechno jako by dál, aby další těmi měli lepší život a kvalitnější život a, a víc příjmů a tak dále, tak ano, během deseti let je možné si klidně až z 10 násoby svůj příjma. Pokud někdo to nenaplní úplně a během deseti let se ho zpětinásobí, tak to rozhodně není moc studa. Tam jde o to, vlastně teď jak i mluvíš, tak z toho to začíná jako vyplývat, že vlastně cílem toho kurzu není jako být desetinásobný prachář, ale cílem toho kurzu je poradit lidem, jak vzít nějakým způsobem do ruky své příjmy a dosáhnout takové výše, u které si řeknou, jo, takhle jsem spokojený. To to chci. Je to jeden z přístupů, ale možná ještě jako důležitější je potřeba si uvědomit to, že peníze nejsou cíl. V momentě, kdy se v jakékoliv činnosti pro kohokoliv stanou peníze cílem, tak si myslím, že ten člověk prohrál. Prostě začne se mu bortit hodnotový systém, začne měnit své návyky, své dovednosti nebo procesy ve své firmě nebo v něčem podobným s cílem maximalizovat ten příjem. V důsledku čehož nedochází ke změnám uvnitř toho člověka nebo v procesech, systému, v, v kompetencích, dovednostech. A možná dojde k tomu, že se krátkodobě ten příjem zvýší, hmm. ale v konečném důsledku to většinou vede k vyhoření, vede to k úpadku, vede to k tomu, že nakonec třeba ta firma se stane průměrnou nebo podprůměrnou, nebo ten jedinec, protože, jak se zmiňoval, dojde k nějakým vyhoření, frustraci, nenaplnění, rozporu na úrovni nějakých klíčových oblastí v životě a je vlastně jako nešťastný. Takže já bych možná řekl, že ten seminář, když by se člověk opravdu třeba prošel desetkrát, dvacetkrát, já si nedělám legraci tolikrát, protože já některé pasáže, které se si potřeboval zafixovat, slyšel možná padesátkrát z různých knih nebo přednášek nebo seminářů, aby člověk jako nevěděl tu informaci, že ke mně něco doputovalo, mozek to uložil a nějak to zpracoval, aby se to stalo součástí tebe, tak dojde vlastně k jiné věci. Dojde k tomu, že přebuduješ sebe, změní své návyky, dovednosti, myšlení, kompetence, cítění, vnímání a tak dále, odvahu, sebevědomí, rozhled. Prostě úplně všechno si můžeš předělat a změnit. A v důsledku toho, že změníš sám sebe a vybuduješ sám sebe, vedlejším produktem toho je růst v toho příjmu. Takže já bych ve skutečnosti řekl, že ten seminář je o tom, jak budovat sám sebe, zvyšovat všechny ty desítky věcí, které jsou nezbytné k tomu, abych byl na tom trhu práce jedinečný, nepostradatelný nebo nepostradatelný, kdokoliv nahraditelný, ale prostě jedinečný a ten trh práce nebo ta podnikatelská činnost to, co vykonávám, vytvářím povede k tomu, že jen tak mimochodem kromě toho, že se dobře cítím, přeji se jako přebuduju, vybuduju a přenastavím tak se rozhodně lépe cítím a už to vydává pocit naplnění a uspokojení tak v důsledku toho mi začnou plynout větší, větší, větší a ještě větší příjmy, s kterými potom můžu nějak nakládat. A ano, ten větší příjem může vést k tomu, že zažívám další formu naplnění a uspokojení v tom životě. A ten seminář je o tom vlastně, jak vybudovat sebe v někoho, kdo bude prostě mnohem schopnější, sebevědomější, kompetentnější, úplnější. A to tě už samotné jako naplní, to tě samotné dá jako strašně moc. A ty velké peníze, které během těch 5, 10, 15 let přijdou, jsou vedlejším produktem. Já ještě se u toho chvíličku zdržím, a to jako je jednoznačný, že opravdu tím driverem není chamtivost. E, nebo a už vůbec ne představa, e, jsem -li, mám -li pocit, že jsem jako člověk v pořádku a jsem vlastně spokojen se sebou, tak ne, že chcete-li mít víc peněz, tak teď se rozeberete na prvočinitele, celý to přeskládáte a uděláte ze sebe mašinu na prachy. A je fakt jako zřetelně jasně řešil, že takhle to skutečně není. Ty jsi říkal, že jsou-li peníze hlavním cílem, takže ten člověk pro. začátku. to jsem přesvědčený. A použil si slovo hodnoty, skládání hodnot. Tak teď mi toto dej nějakým způsobem k sobě. A to se vlastně ptám na tvoji filozofii, z hlediska hodnota, z hlediska příjmu. ten seminář má několik oblastí, má několik kapitol nebo, nebo oddílů, od tak tuším, že někde jako v polovině nebo jedna třetina až polovina je velký oddíl jako vůbec pracování s cílem. Prostě mm. S cílem neumí pracovat skoro nikdo, aspoň já jsem skoro někoho jako nepotkal v České republice, kdo by nějak inteligentně, reálně inteligentně pracoval s cílem a jsou takový ty poučky, takový ty manažeři chytří, že by to mělo termín, aby to bylo kvantifikovaný, aby to bylo prostě jako realistický, aby to prostě mělo nějaký, já nevím, ty, ty pojmy, že jo, jsou start pomůcky a podobně, ty zkratky, prostě to nefunguje, takhle se střílá, protože pracovat nedá, nebo to vede ke krátkodobým výsledkům, ty lidi většinou jakoby e, právě zažívají potom nějakou frustraci z toho, že buď to, nedokážou naplňovat, nebo to naplní a, asi sice si splnili možná nějaký cíl výkonnostní, nebo nějaký cíl, který vede k nějakému naplnění ve finanční stránce věci, ale třeba to byl cíl mimo jejich hodnotový systém, nebo mimo mojich jakoby vnitřní jako nastavení osobnostní a, a už dál nepokračuju v tom cestě toho rozvoje a, a dostavuje se nějaká frustrace, takže, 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 tam se zabýváme minimálně hodinu, ne hodinu a půl, jak pracovat s cílem, jak pracovat s nějakýma prostě bodama, pointama, který chceme jako dosáhnout v té své na té své cestě ke zvýšení příjmu nebo na té své cestě uspokojení ve své zaměstnání, podnikání, živnostní, vlastní firmě nebo v projektu, v kterém jsem nějak častý. A velmi zásadní vlastně je, aby jsme se dokázali stanovit ty cíle v souladu se svým hodnotovým systémem. Jo? Někdy je potřeba samozřejmě hodnotový systém upravovat, že pokud můj hodnotový systém z rodinného prostředí je prostě takový, že jsem byl zvyklý věci odrbávat a vydělat peníze takže někoho natáhnu, nebo napálím, nebo prostě nějakým způsobem voškubu, tak to prostě musím změnit hodnotový systém, protože samozřejmě v dlouhodobě udržitelném podnikání já nemůžu v České republice natahovat klienty, nebo okrádat klienty, protože si to prostě řeknou, jsme malá země, že? prostě my jenom, máme jenom jedno, internet ještě zrychlil komunikace mezi lidma, takže se někam napíše, že Franta Ocásek mě podvedl při tom, když mi dělal kuchyň, použil nepoletní materiál, kešlo se reklamaci, skrábnul peníze, nedodělal práci a pátou, šestou kuchyň už prostě nebudu, že jo, prostě příběh skončil, takže asi budu muset jako Franta změnit hodnotový systém a, a mít zakázníka na prvním místě a ne moji peněženku na prvním místě, ale pokud ten hodnotový systém je v pořádku a není ho potřeba nějak zásadně přeměňovat, tak já potřebuji ty své životní, pracovní, podnikatelské, dílčí cíle na cestě k tomu dosažení, po tom úspěchu, definovat tak, aby nebyly v rozporu s tím snažením, s tím hodnotovým systémem. Takže, takže to je to, co jsem možná jako chtěl zdůraznit. Pokud před deset let je dlouhá doba, pokud mám z deseti svůj příjem během deseti let, tak to nemůže být deset let v nějakém hry, nějaké role, nějaké jo, maníly, nějaké jo, st stylizace. stylizace do něčeho, protože i kdybych to jako vydržel, protože by byl super výkonný, utloukl bych své emoce a, a pobyl po, bych prostě frustrace, které ve mně budou po cestě vznikat s tím cílem, ano, chci brát milion měsíčně a nastalo by to a ten stav v den D hodina aby přešel, tak pak ten člověk prostě skončí někde na drogách, na alkoholu nebo na něčem podobném, to mentálně to nespracuje, jo. Takže, takže vlastně velmi důležité je pracovat na všech úrovních své osobnosti, rozvíjet hodně ty kladné stránky té své osobnosti, protože lépe jako dosáhneš úspěchu na něčem, kde máš talent, kde, kde děti tě, to baví, kde to rezonuje prostě s tím, jak jsi vytvořen, stvořen, jak jsi, jak jsi chován na úrovni těch svých hodnot, než se zaměřit na to, že teda ty nejslabší články své, své, osobnosti budeš posilovat, aby si byl teda úplný tam samozřejmě nějakého průlomu prostě nedosáhneš. Takže, takže je to opravdu cesta toho, jak pracovat sám se sebou na, na mnoha a v důsledku toho se může stát velmi reálně to, že v horizontu přibližně deseti let jsi schopen z deseti svůj příjem. Leká mě těch deset let. To mám teď začít. Deset let pak a pak se něco stane. Ono se, to, ono se, to, děje průběžně, protože to není jako že pět let makáš a pořád máš 30-40 tisíc korun příjem a po pěti letech máš ještě pořád 30-40 tisíc korun příjem a pak teda doufá, že ten 8. 9. rok se něco stane, kořínky se nadzvednou najednou a, a poskočí mi příjem ze 40 tisíc za 400. Tak takhle to není. Jsou to dílčí úspěchy, které zažíváš už od prvního, od prvních kvartálu, měsíců, půl roka, roka. A v jedné té fázi toho semináře rozebírám, že vlastně jeden z cílů, který bychom si měli všichni rád, a je to realizovatelné a je to proveditelné, pokud tedy nejsem zaměstnancem ve státní správě, je zdvojnásobit svůj příjem za 12, maximálně 18 měsíců. Takže lze zdvojnásobit svůj příjem za rok za rok a půl, pokud nejsem samozřejmě zablokován v nějakém segmentu druhu práce, kde to vlastně není možné z hlediska nějaké pracovní smlouvy, tabulky vydané nějakým ministerstvem nebo něčím podobným. Takže pokud jsme například živnostníci, pokud jsme podnikatele, tak lze velmi reálně už zdvojnásobit svůj příjem za rok až rok a půl, když všechny ty věci z toho semináře začneme implementovat. Což je neskutečně velké potvrzení, protože pokud během roka maximálně dvoj zdvojná rok a dvou let zdvojnásobí svůj příjem, tak ti roste sebevědomí, víš, že to, co si ten rok dělal nebo rok a půl dělal, má neskutečný efekt, ti spokojenost, ti naplnění. víš, Máš tam to potvrzení, že jsi správnou cestou. A začneš ještě více věci uplatňovat jiné věci, které si nebyl schopen pochopit na nějaké úrovni toho svého rozvoje. Po roce a půl cesty, kdy jsi na sobě pracoval. Už začneš chápat v širších souvislostech, možná to pokoupíš hloubě, začneš ty věci dál rozvíjet, dál na nich pracovat, dál tu kompetenci nebo dovednost rozvíjet. A ono potom, by když už se nebavíme o příjmu 30, 40, ale 60, 80, tak i kdyby tam potom během dalšího třeba roka, roka a půl došlo k navýšení efektivity, produktivity, zvýšení příjmu třeba jenom o 50%, tak je to z 80 na 120. Mm -hmm, mm -hmm. To je to jak, šlo... jako... A to už je blízko. A to už je blízko. Za to už ta změna je blízko. Takže opravdu, jako, je to o tom, že to je... Kontinuální průběh a, a znám jsem o lidi, kteří dokázali během deseti let svůj příjem i více než desetinásobit. Ale fakt je ten, že vlastně ty věci z toho semináře aplikovali neustále. A já třeba jsem si ten seminář jako nedávno pustil, a to jsem ho už několikrát prezentoval, celý jsem ho vytvořil, celý jsem si ho odžil teď jsem měl nějaký zranění, půl roku jsem prostě byl jako relativně v takovém jako pololéčebném režimu, že jsem trošku jako vypadl ze svého běhu a jak jsem po té půlroční pauze, jsem si ho celý jako vyprošel a říkám, tyjo, to jsou dobrý věci, <laughs> jako, jo. jo. Je, je to to, co tě takže, tam, kde teď jsi, To jako... je to, co mě dovedlo tam, kde teď jsem a když jsem si ho s tou půlroční pauzu prošel, tak jsem si říkal, tohle bych mohl změnit, tady mám prostor ke zlepšení, tady bych mohl zapracovat, tohle jako by... Ve svém životě. No, ve svém životě. Tady, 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 jsem zase už jako utek, že jo? tady jsem se vrátil ke starým návykům, takže já sám vím, že kdybych se teď zabýval tím seminářem, pětkrát, šestkrát bych se ho pustil, což ano, je to třeba jako práce na měsíc, že jo, jenom šestkrát je to jako pavči, to aby to, zpracoval, aby to a zpracoval a šel, šel bych to a aplikoval bych to, tak bych jsem jako toho semináře, byť tam je všechno, co jsem si prožil a odžil, a můj příjem se rozhodně více než z násobil během těch deseti let, to rozhodně více než z tak vím, že bych ho byl schopen jako klidně zdvojnásobit během dalších tří let, kdybych jako znovu jako zamakal. Jasně. Že i, i mě to jako, jako tvůrci toho semináře po těch 10-12 letech má co předat, tak je skvěle udělané. Pravda je, že i pro mě vlastně motivem toho, aby ten seminář vznikl, bylo to, že já se těmi tvými pravidly zjím a podle hromady tvých pravidel funguju a posouvá mě to kupředu. Důležité je zdaleka ne jenom, v úzovkách jenom z hlediska výše příjmu, ale právě z hlediska toho, jak si strukturuju rozvoj svých kompetencí, jak, jak prostě e, u rozhodovacích procesů tady bych slevil z nějakého svého zájmu, abych třeba získal čas, abych víc vydělal peněz. Chci to? Nechci to? Ne, vlastně mi to za ty peníze nestojí, radši to budu věnovat tomu zájmu ale i to, že cítím nějakou kompetenci v těchto těch rozhodovacích procesech, i to mě jakoby zjednodušuje žití nějakým způsobem. To, co je potřeba říct, ten seminář není jenom o tom, jak zvýšit svůj příjem, ono je to, že člověk je komplexní jako tvor a jestliže bychom se soustředili pouze na zvýšení příjmu, na úkor jako svého vnitřního člověka, no tak se nás stanou životní trosky, takže Velká část těch cvičení, třeba těch cílů, který tam je a na úrovni těch hodnot podobně se dotýkají nepracovních témat nebo nevýjerečných témat. Pokud někdo má prostě rozrácený vztahy, rozrácenou rodinu, pokud někdo prostě potíral sám sebe a na úrovni vnitřního člověka má nějaké nevyřešené prostě bubáky z dětství, nějaká traumata a tak dále, prostě cokoliv tam může být, tak to je pro něj ta brzda, která ho brzdí nejenom v příjmu, ale ve spokojenosti v životě, v budování kvalitních vztahů, na pracovišti, v rodinách, kdekoliv jinde. Ten seminář pomáhá jakoby si i na této úrovni nějaké věci předefinovávat, přeskládávat, prioritizovat, v důsledku čehož samozřejmě vede spokojenější život. A už to je vítězství. Už to je vítězství. To je vítězství. To je, vítězství. je nejdůležitější. To je ohromné A. vítězství. A jako vedlejší produkt nebo bonus je to, že se tam otevírá prostor proto, že tím, že už to trauma má jak zpracované nebo vyřešil si nějakou prostě věc, kterou si potřeboval uklidit tak má prostor po případě začít pracovat i na těch pracovních otázkách nebo kompetenčních otázkách vzhledem k práci, podnikání, živnostní čení nebo čemukoliv. A tam se otevírá prostor pro to, aby měl elán, energii, pozornost, možnost vůbec třeba začít se ten příjem. Ale i kdyby se proto nerozhodl, tak má kvalitnější život. Tím jsme se dostali k jedné zásadní věci. Beze změn to nejde. V mém životě v cíli. Jasně, se to, jasně. To... A k těm změnám teda člověk musí mít to Tak v jednom tom, v jednom tom, v jednom té pasáže si vybavu, že vlastně jsou dva největší, definovány dva největší nepřítele našeho úspěchu. A ty dva největší nepřát, nepřátelé, nepřátelé, nepřátelé našeho úspěchu jsou komfortní zóna. Prostě vlastně rádi jsme v komfortní zóně, rádi jsme v situaci, kdy vlastně nic měnit nemusíme, kdy jsme v tom bezpečném prostředí, v tom, co teď známe, z toho ale, když nevybředem, tak nikdy žádná změna nebude, protože my nemáme rádi změny. Takže ti, ti lidé, kteří jsou definováni jako ti, kteří dokážou jako pracovat na sobě, zlepšovat své kompetence, zvyšovat příjem, zlepšovat prostě kvalitu svého života, tak ty se řízeně a vědomě dostávají mimo komfortní zónu. A bavíme, se, a bavíme se o tom, jak se tam dostat, tak aby to jako šlo, aby to bylo udržitelné, abych tam dokázal strvávat pokud možno dlouhodobě samozřejmě je rozdíl komfortní zóna a zóna stresu, že tak to, jsou jako, to jsou dva extrémy, že jo, komfortní zóna je špatně, tam bohužel 90% populace se zabydlí, a nikdy nevyleze, proto ta V té komfortní zóně nadávají na to, že se jim blbě žije, málo bají peněz, všichni jsou pitomí, svět je špatný a tak dál. Je to důsledek té komfortní zóny, protože tam žádná změna nikdy nenastane, takže vlastně jsme ve vleku společenských událostí, jevů, v rozhodnutí zaměstnavatele v tom, jestli náhodou v segment, v kterém pracuju, buď se mu bude dařit nebo nebude dařit, že buď to se mu daří, a i když teda jsem nic nedělající, pohodlý, milující, to je jiný výraz než línej, že jo, tak, tak, tak prostě s tím trendem jako se mi teda daří líp, a pak když náhodou přijde prostě netrend, jo? naopak jako ten nepřízeň tomu oboru, no tak zase se jako propadáme životním životní úroveň a já nadávám, jak je to nespravedlivé. Tak to nechcem, že jo. A to druhý, co nechceme, je zóna stresu, že by prostě všechno zbouřit, utíct prostě do zóny stresu, že jo, tam jako měsíc, dva, tři, kdo je hodně odolný, no tak o to našpounuje k nějakému výsledku, ale ten člověk prostě má tendenci vyhořovat a tak dále, dostaví si psychický problémy nebo cokoliv jiného, a kdo na to nemá, no tak se zhroutí a spadne do zóny, ani ne komfortu, a do zóny smrti, nebo do zóny prostě letar, letargie nějaké. Takže být někde mezi tím, a to, to zóna učení, Jo, to by možná řekl správně, no tak to je to, když se jako tam vědomě umím vychylovat, vědomě tam jako nezažívám stres, vědomě se tam posouvám, vědomě tam rostu, tak to potom pomáhá. No a ten druhý nepřítel jsme my, je to naše myšlení. Jo, je to to, že si nevěříme, je to to, že se bojíme, prostě je to to, že nemáme zvládnuté své základní emoce, je to to, že se nemáme rádi. Jestliže si nevěřím, jestliže se nemám rád, jestliže se nějakým způsobem nevěříš, že z dětství nebo z rozpadlých stavů, nejsem přijatý, a tak dále, no tak nemám odvahu jít a, a požádat zaměstnavatele o přidání práce, aby mohl dostat větší mzdu, nebo nemám odvahu, pokud už to tam nejde, říct, tak já tady po deseti letech končím a jdu do jiného zaměstnání, nebo jdu živnostničit, nebo jdu podnikat, nebo nějakým způsobem jdu kombinovat zaměstnání s nějakým eh, přívidělkem na živnostenský list, nebo budovat si nějaký, nějaký projekt, nějaký strukturální biznis, třeba, že hold nejsem ještě dostatečně zdravý na to, abych si vzal zaměstnance úvěry, leasingy a vybudoval jsem firmu velkou, ale pod hlavičkou prostě nějakého strukturálního biznesu získávám kompetenční, komunikační, prezentační a dovednosti, obchodní dovednosti, v důsledku čehož se rozvíjím, abych jednoho dne si tu firmu mohl prostě založit. Ale to už všechno jsou věci, které prostě mi ta hlava musí dovolit a to jsem já sám, takže ten druhý nepřítel jsme my sami a velká část toho semináře se i věnuje tomu, jak s těmi svými obavami, strachy, mindráky, nedůvěrama, jak s tím prostě pracovat, abych to posunul. Protože tohle mezi těma ušima, vlastně to je souši, tak to je ten vesmír, který nás tvoří, ten nás to zásadně limituje a, a, a nebo nám to umožňuje ten růst a, a tu nelimitaci. A s tím se zase ale dá pracovat. Všechno je to o tom, že se s tím dá pracovat. Spousta lidí říká, že je to o štěstí, spousta lidí říká, že je to o talentu, Trošku to štěstí někdy potřebujeme, ale dlouhodobé průzkumy ukazují, že talent je do 20% úspěchu. 80% úspěchu je prostě pindělé práce, získávání si kompetencí, dovedností a ty si můžu prostě osvojovat. Když budete mít super talentovaný pohybově nadaný dítě, ale nebude prostě dřít na fotbalovém hřiště, no, tak bude čutat prostě fotbal na úrovni prostě kluků na, vla, na blásku, Jestliže prostě toho méně talentovaného postavíte do špičkového prostě týmu a prostředí a bude prostě denně dřít, bude mít kvalitní tréninkový plán, bude mít kouček, který bude pracovat s jeho hlavou, aby si věřil, aby, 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 aby ho to bavilo, aby si k tomu našel pozitivní přístup, aby se to pro něj stalo vážný, aby si věřil, aby prostě nějakým způsobem prostě měl dobrý pocit z toho, co dělá tak ten člověk bude hrát minimálně dobře fotbal na úrovni, na úrovni státní, že? Na, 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 národní úrovni. Třeba nebude jako vyhrávat e, že poháry UEFA, ale prostě rozhodně z ní bude jako velmi kvalitní fotbalista, ale talentem měl, že? A ten talentovaný člověk, který nerozvíjel ty své dary, e, ten nakonec skončí třeba někde jako upevat tím, že bude fandit prostě u té televize tomu, tomu, tomu netalentovanému, který na sobě celý život pracoval. Když si, a toto všechno v tom kurzu je. To tam všechno je. To tam pro, pro, pro a to, jedna, je tam, je, no, to, spousta prostě citovaných nějakých jakoby studií, zdrojů, závěrů, prostě, aby ty lidi opravdu věděli, že to není vymyšleno, prostě jenom jakoby, že takhle si myslíme, že to je. Ale prostě tohle to jsou jako závěry prostě z různých srovnávaných skupin lidí, s kterými se 10, 20, 30 let pracovalo. A já mám výhodu, že jsem si to mohl v velké části na sobě odžít a že pod hlavičkou Golden Gate se mohl vybudovat komunitu lidí v rádu stovek aktivních spolupracovníků, kdy to z větší či menší části ti lidé nějak zažívají uplatnění a díky tomu se potom tomu projektu Golden Gate daří tak, jak se daří. a Podařilo se nám znovu vybudovat firmu, která je vlastně lídrem na trhu že, v tom daném oboru. Mm -hmm. Tím pádem poslední věc, která se k tomu vztahuje, eh, vůle k činu na začátku, jak když vůbec člověk se rozhoduje, zda vůbec teda chce u sebe nějakou změnu, zda chce nějak si dát do pořádku něco v životě, nemusí, třeba tam všechno funguje, jak má, ale zda si třeba chce zvednout příjem, tak tam úplně na začátku je nějaký vnitřní dialog, který směřuje k tomu, že si řeknu, tak já něco změním, nebo úplně první, tak já ten kurz zkusím, já uvidím, co se tam dozvím a třeba fakt se pak rozhodnu, že do toho půjdu dál. Ale musí tam být nějaký první vnitřní dialog, aby člověk byl sám se sebou v míru, který pak spustí tu tu vůli k tomu činu. Hmm. Jak si myslíš, že by ten vnitřní dialog mohl vypadat? Ale, ale to, Petře, asi jako... Ten kurz není pro každýho, to je potřeba si říct. Hmm. Ten kurz je prostě pro lidi, kteří chtějí v životě pozitivní změnu. Hmm. Jo? Jakoby i kdyby ten kurz byl zdarma, tak se na něj prostě nepodívá víc lidí, než kolik se na něj podívá, když bude stát pár tisíc korun. No tam, no on dokonce zdarma být ani nesmí, jo. protože my potřebujeme i psychologicky uh, vědět, že jo. to, co teď mám, má nějakou hodnotu a to je jeden pak z motivů, který mě nutí. Jo, abych a, se k tomu ale, vrátil, ale, se ale prostě zkušenost je ta, že jestli to bude stát 100 tisíc nebo to bude stát dola, tak nakonec bude relativně stejný počet lidí, kteří ten seminář jako si vezmou k seci a prostě si ho celý projdou. Přes fakt je ten, že když ten člověk je životně nastaven tak, že nechce žádnou změnu, že je spokojený, že vlastně už teď z toho, co jsme si řekli, mu jako naskakuje při tom poslouchání, to zase bude změna, je škoda, to bude práce, já budu si něco dělat. Jo. Ještě tady mluví o tom, že vlastně budu muset mít mimo komfortní zónu, já chci vlastně klídek, já mám deset let do penze, já už se to tady na jako prostě té státní zprávě jako doklepu, prostě to je tutovka, budu mít jako slušnou penzi. Tak prostě, i kdyby ten seminář vedl k tomu, že ten člověk během těch deseti let do penze prostě vydělá 20 milionů, který by v životě nevydělal a za celý produktivní život, tak on to už jako dopředu nechce, že jo? A, ale je-li spokojený, tak super, tak je jo, to všechno obzvlášť. Tak, ale jde o to, aby tam opravdu jo, člověk byl spokojen. Jo, takže takže ta, ten dialog by prostě měl vás o tom. Chci, chci, chci se mít lépe, nechci se mít lépe. Chci na sobě pracovat, nechci, se mít, na, nechci na sobě pracovat chci zažívat pocit uspokojení, nechci zažívat pocit uspokojení. Jestliže jsem dneska spokojený, nic mi neschází, prostě vlastně životní styl, který vedu, je vyhovující, tak pro toho člověka ten seminář prostě jako v zásadě není. Nebo ať se na něj podívá, třeba ho tam něco jako osloví a třeba to v něm zapálí nějakou iskřičku toho, aha, tohle je možné. Protože já si myslím, že ohromná část lidí, která, jak jsem mi takovou popsal, vůbec netuší, co je možné. A nebo nevěří, že to je já si myslím, že ani netuší. Jo, prostě jakoby, že pokud by si jako byl člověk, který v životě neokotlán z nějaký instantní prostě prášek, kde jsou všechny výživové hodnoty a takhle si do 40 let a tvé tělo nestrádalo, nechátalo všechny minerály, enzymy, vitamíny, bílkoviny, tuky, cukry, všechno se by mělo jako v pořádku, tak ani jako netušíš, že může jídlo mít chuť a že třeba je se dát nějakou dobrou prostě dětalskou gestovinu nebo prostě si dát prostě nějakou dobrou francouzskou kuchyni. Prostě by tě to ani netušíš, že něco takového existuje v životě, se neucítil vůni jídla, prostě, že je to inertní prášek, že prostě, nebo kapslička, že nemá žádnou vůni, chuť, zápach. Tak já si myslím, že spousta lidí neví, že ty věci jsou možné. Prostě o nich nemá jako žádný tušení. A ti, jako tuší, že existují, tak tam naskočí ten nepřítel číslo dvě, vyvezat ty komfortní zóny a to je nemám na to. Jo, nevěřím tomu, nemám na to. to jo. Jde, to v mojí videu. víc, jo, křesný, víc odvahy, tak. Víc rozvůl, ale ten seminář, to se to ten seminář jako zase pracuje s tím, že co mám udělat s tím, nevěřím tomu, nemám na to, nedokážu to. Ten seminář už pracuje s těma dle jak jako je změnit. Takže důležité je říct prostě, chci ty změny, nechci ty změny, chci na sobě pracovat, chci Chci si cítit dobře, prostě myslím si, že řada lidí, která se těší na penzi, neví, co to je zapeklo jít do penze, protože řada lidí prostě v penzi najednou může cítit se být jako opravdu nenaplněná a nespokojená prostě. I v té státní správě nebo někde v nějakém zaměstnání prostě byly potřební, najednou potřební nejsou. Možná budou v prostředí rodiny, kdy třeba ten manželský partner ten vztah s ním není jako úplně naplňující a najednou už nejsem potřeba v práci, nedej bože, když jako nefungují mladí nebo vnoučata, nějak se tam něco rozpadlo, narušilo nějaký mezilidský vztahy s manželem manželkou, se jako nerozumíme tak jako přes 40 lety a najednou už mě je 70, už nemám tu sílu odvahu něco nového zkusit. Jo. Takže já pořád jako říkám, jakoby běžme ty věci zkoušet, maximálně zjistíme, že to není náš šálek kávy nebo že to není náš prostě způsob uh, životního stylu, který bychom si chtěli vybrat, ale ve nej, já jsem se největším přínosem toho semináře je to, že zažijete pocit uspokojení ze sebe, že se ně, něco nové naučíte, něco nového se člověk dozví, něco, si zažije ten člověk. Vedlejším produktem je to, že se zvedne příjem, zvedne se příjem rozhodně o to, rozhodně víc o to, než co, co to prostě stojí v tom čase, který s tím člověk stráví a tu kornu, kterou se za to zaplatí. A kdo k tomu přistoupí pořádně, protože jsou tady lidé, kteří jsou prostě hladoví po naplnění, realizaci. Ona to je tam maslovo, které je potřeb. Jo. Prostě když mám tu bazální, základní jako potřebu najíst se, vyspat, rozmnožit, mít pocit bezpečí, tak ani nic jiného tam není, tak pravděpodobně ten seminář pro mě není. Ale pokud tam jsou nějaké ty vyšší jakoby, potřeby životní, jsou na, je to prostě tvorba hodně nějakých vizí, cílů, prostě seberealizace, pocit naplnění, pocit růstu, a tak dále, což je ten vršek té maslové pyramidy potřeb, což nemá samozřejmě 100% populace, tak ten, kdo tyhle, ty věci má jako svoji životní potřebu geneticky danou výchovou, danou prostředím, danou zkušenost danou, tak ten člověk prostě přece se nespokojí s tím, že prostě je závislí na státním zde nebo na státním příspěvku v nezaměstnanosti nebo na tom, že dostane státní penzi, ale jak chce budovat, tvořit, realizovat se, zažíval pocit naplnění, sumnalitosti, nějaká komunita, vize, tak pro toho ten seminář je, protože ty lidi to kolikrát mají, ale neví, jak na to. Neví, co s tím dělat, neví, jsou na to sami, Rodiči jim to nepředali, ve škole to nenaučili, v zaměstnání je, jejich vedoucí manažer nadřízený prostě nerozvíjel. Ten po nich chtěl výkon hlavně, aby ho nepřerostli, že jo? tak jim předat co nejméně kompetencí, aby neohrozili jeho manažerskou pozici. A ty lidi jsou třeba 40-50 let na trhu práce, nebo 20-30 let na trhu práce, jen 40-50 let a tu potřebu mají, ale neví, jak ji naplnit a ten seminář jim řekne, jak ji můžou naplnit. A můžou jo. tam pracovat sami na od sebe, pak se nějakou komunitu, nějakou firmu, nebo se nějakou firmu založí, nebo do nějaké se prostě zapojí a společnými, společnou prací, společnými výsledky to rozvíjí. Ti lidé rostou, naplnění, uspokojení, růst příjmu a nakonec se může stát, že klidně budou z desetina násomit svůj příjem během deseti let. Děkuji, děkuji. děkuji. Jak jsem říkal, pro mě ten tvůj kurz je velmi cený. Hromadu věcí jsem se z něj dozvěděl, hromadu věcí z něj si připomínám a propisuje se do nějakého mého fungování. A baví mě na tom mimo jiné i to, že to je vlastně tvůj životní a podnikatelský příběh, tvoje životní a podnikatelské know-how, ke kterému si sám došel svým vlastním příběhem. No, takže když jsme kamarádi, tak já stále s tebou i tak povídám a říkám si, a tak kde snad to přišel, jak snad to byl. Konec konců o tom je i další povídání a to je právě tvůj podnikatelský a tvůj uh, příběh a budování společnosti Golden Gate. Já ti děkuju. Taky děkuju. No a udržím palce. Koukněte se na socrato.cz a je to na vás. Díky za poslech, připomínám, že na adrese socrato.cz najdete kompletní seminář i s konkrétními kroky a radami. A tady na YouTube a podcastových platformách se těším na diskuzi a komentáře. Děkuji za každý like a nezapomeňte si zakliknout odběr, ať se za týden zase můžeme potkat. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do věrem.